Takže dneska večeře s thajskou rodinou a tohle to prostě jednou přijít muselo. No, nejde to zase tak hrozný. Se budu volizovat ještě v sanitce. Nechtěli po nás žádný řidičák, nic, jenom se nás zeptal. You can, good. Jsme tady natáčí sem bordel. Český bordel. Vítej v českým bordelu. Našli jsme si ubytování na Bookingu za 250 bátů na noc. Je to tady o dost hezčí, než to, co jsme měli předtím. Máme tady Danielu, Pavla, pěkná postel, pohodlnější, hezčí koupelna, klasická, tajská. Jsme ještě teda na tankování. Půjčili jsme si skútr, stál nás to 200 bátů na den, což je 140 korun. Zatím tady život vychází super levně. Kolanta za mě zatím největší odpočinek, potkali jsme tady Danny. Češka, která tady je 2 měsíce a další 3 měsíce tady bude. Takže s ní jdeme objevit ostrov. Trošku se nám zkazilo počasí, ale to nevadí. Jdeme se podívat na market, pak to tady nějak obědem. Večer jdeme na večeři k Tajcům domů. Jdeme na výlet. Počasí nám dneska moc teda nepřeje, tak jsme se museli zařídit jinak. Danny nás dala na místní market, takže si koupíme nějaký ovocíčko a jedeme na slony. OK. 30 bátů, 21 korun. Kokos vypijete, pak ho rozpůlíte, vydlabete a můžete jí ochutnávat dál. Tohle je marakuja. Tak, marakuja passion fruit. Mám to poprvý, normálně se to jí lžičkou, ale lžičku nemáme. Takže musíme cucat. Trošku kyselý, ale je to výborný. Chutná to dobře. Jak multiák, veď? Je to prostě jak multivitaminový džus. Akorát to máte v téhle konzistenci. Super, 10 bátů jedno. Lamaj. Lamaj. Takže lamaj. Vyzkoušíme? Thai sauce. To znám, ale já vždycky nevím, jak to mám jíst. A to je dobrý. Protože se to váže na tu pecku. You eat it with the... No problem? Good? Takže i s peckou. Víš, že lamaj. Takhle vyloupneš. A je to fakt dobrý. Chutná to podobně jako... No to by mě zajímalo, co řekneš. Něco mezi liči a hroznem, bych tak jako asi řekl. Dámy a pánové. Čerstvě nařezaný ananas, který chutná nepopsatelně. 20 bátů, 14 českých korun. Když najdeš kraba a on nechce vylíst, tak do něj musíš fouknout. On pak vyleze. A když na něj foukáš dlouho, tak vyleze úplně celý. Víš. Prej se dělit nebude. Prej ne. Tak, takhle se jí v Tajsku. Dlužíš mi 20 bátů, kámo. Jo, jako dává si dobře do trumpety. Člověk má prostě úplně narvanej ten krv. Hlavně, aby ho neviděli žádný kámoši, měl to pro sebe. Chválím pražskou zoo. Odvedla skvělou práci při napodobování deštního pralesa. Smrdí to tu úplně stejně. I don't know how to say it in English. Okay. The first thing, if you lose your key, you take your motorbike and then with you to the shop and then they will know. Teď jsme ztratili klíč od skútru, teď jsme zpátky na pokoji, protože venku děsně prší. Za chvíli si půjčím motorku od Dany, budu muset jít pro nový klíč a pán ho nemá.
nemá druhý, takže jsme docela v háji a nevíme, co budeme dělat. Skuter jsme naložili na auto. Tak, dnešní dobrodružství se skutrem máme za sebou. Nasedáme na další skuter, který je Danny. Jedeme na něm ve třech. Já se sem nevejdu. Trojka na skutru. Takže trojka na skutru. Jedeme na tu večeři, na kterou se docela těším. Já jsem malej ten. Alonso. Teď nás čeká menší výšlap, po kterým za odměnu dostaneme rybu, krevety, kokosy a to všechno s originál thajskou family. How are you? How are you? You good? Very good. Very good. Very good. How are you? Ben nám dneska udělala večeři. Tady jsou nějaký závitky, které dělala sama a jsou plněný mrkví. Pak tu máme krevety, nějakou rybu, další druh závitek. Omáčky máme dvě a pití kokos. Čisto, Pavu, kon. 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 Nice to meet you, kon. Nice to meet you. Bo. And? Arena. Play. Právě mě tady Pen vyzvala na souboj. Jo. Máme prak. A jdeme střílet tamhle. A plechovky. Round one. Fight. I start? Yeah. Are you ready? Ne. Okay. 1-0 pro Pen. Tak právě jsme tady dostali docela takovou školu ve střílení z praku. Takhle tady Tajci střílejí po opicích, když se k ním přibližují nebo je štvou, tak vezmou prak a napálejí prostě šutem. Je to docela vtipný. Dnešek byl super den, i když nám to zkomplikovalo trochu ztracený klíče od skútra, tak ten večer byl parádní. Teď už se pomalu přesuneme zpátky na pokoj. Vy se mějte nejlíp a ať se daří. You want to say hi to Czech Republic? Hi to Czech Republic. Czech Republic. Hi. Czech Republic. Hi. Hi. Hello. Czech Republic. Czech Republic. Czech Republic. Czech Republic. Hi for I love you.